Teďka vyšel trailer? Kámo, takže ono jim to fakt líknulo, jo. Dobrý, tak já doplavu do báze a jdeme se na to podívat. Tak přátelé, jak se cítíte, když jste první, co uvidíte reakci na GTA 6? Byl jsem zde. OK. Nemám od toho absolutně žádné očekávání. Jdeme se podívat na to, co nás teď čeká. Lucia, do you know why you're here? Bad luck, I guess. Who's back? The only way we're gonna get through this is by sticking together, being a team. Trust? Trust. Dvacet pět, tak jsou to úplný ***y. Kolik do ***y potřebujete ještě palet? Je to jedna hra? Kdyby to, kámo, dělali Slováci, tak ta hra je za 8 měsíců hotová, ty vole. Bože můj. Bože fucking můj. Petře, uklidni se, já jsem naprosto v pohodě. Bože, to je pain. Oni to budou ještě natahovat ještě další dva roky tohle. A za rok bude druhý trailer, přesně tak. Bože, to je pain. Dobrý, pojďme to rozebrat. Takže, nějaký čete názory, tak na začátek, vypadá to skvěle. Jako, mám z toho úplně přesně pocit, kdybych hrál, nebo jak kdybych viděl GTAčko. Jako, ta grafika mi teda přijde, že je jakoby neherní skoro. Jakože to je možná až jakoby zbytečně... Takže to nevypadá skoro vůbec jako hra tohle. Bych se jako tak zamyslel, jakože to vypadá opravdu... Vypadá to až jakoby zbytečně moc realisticky skoro. Jestli to můžu takhle jako říct, jo? A teda ty vole, to je úplně šílený. Fakt. Přijde mi, že tam je zbytečně moc referencí na nějaký ty vole mobilní zařízení. To jsem tam viděl, ty vole ty Instagramy. Ale někde jsem viděl leak, že by to měla být příběh Bonnieho a Clyda. Jakoby prostě teda dva zločinci, který ty vole jsou milenci a spolu ty vole vykrádají prostě banky a tak dále. A tohle to je potvrzený tím pádem, že jo. Takže toto jsou oni dva, že jo. Jak se čete jmenuju, prosím, a pamatujete se někdo z vás? Je to Lucia. Ta holka je Lucia a ten týpek je... Jason? Je to Jason, myslím, že jo. No a teďko zároveň teda vedle toho tak víme, že je to ve Vice City. Takže vlastně veškerý ty líky, které tam byly, tak jsou jakoby v pořádku. A je teda otázka, jak to bude vypadat dál. Tak, jdeme to projít ještě jednou? Let's go. Kamo, to je skvělý. Lucia. Jo, Lucia. Takže oni pustí z vězení. Do you know why you're here? Jo. Bad luck, I guess. Jasně. Kámo, já nevěřím tomu, že tohle je v engineu. Hele, jakoby fakt absolutně nevěřím tomu, že toto je in engine. Vidíte to? Oni mají do prdele normálně i vyrendrovaný každý patro. Oni mají vyrendrovaný i prostě, co to kurva je, tady někdo věší prádlo? V tomhle tom jednom, já jsem na to musím pořádně podívat. V tomhle tom jednom okně někdo věší prádlo prostě. To si děláš, píču. To není možný, ne? Co to je kurva za engine tohle?
To nemůže být in engine. Ne, toto je normálně scéna. Počkat, ještě jednou. Mám tady v chatu někoho, kdo má na GTA jakoby třeba opravdu hodně hodin. Ve Vice City tak byl takovejhle ostrov, který byl jakoby uprostřed toho města? Nebo to je jenom kus jakoby té lokality? Byl tam, jo? OK, dobrý. Výborně. Já jsem se kámo zahrál Vice City. Měl tam Diaz Villu. Jo, děkuju. Je kámo zábavný? Moment. Ještě jednou. Je kámo zábavný, že jediná věc, která vypadá na té hře uměle, jsou ty ženský. Čím to kurva je, ty vole? Že by to bylo na schvál? Že by to bylo fakt na schvál, tohle? To je hodně zajímavý, čověče, ty jo. Možná jo. Aby to jakoby vypadalo líp, ta hra, že jo? No. Jestli máš... Who's back? The only way. Počkej, to byla reklama na COVID? Ještě jednou. Look who's back. It cures emotions. Anstipan. Jo, to je parodie na ten Oxycontin, že jo, v Americe. Jak tam byla ta prášková epidemie, že jo. Dobrý, jo. The only way we're gonna get through this is by sticking together, being a team. Trust. No hele, to začete, jakoby já fakt nevím, kde máte problémy. Jakože fakt nevím, kde máte problémy. Vypadá to naprosto fenomenálně, jo? A jsou tam dva protagonisti, chlap a ženská. To je úplně perfektní. To je dynamika, která v této hře vlastně ještě pořádně nebyla, jo? A to, že je tam spousta černých lidí, to bylo i San Andreas, vole. Kde je problém? Jakoby kde je problém, kámo? Jako vypadá to ze 100% jako GTA. Ze 100% prostě, ty vole. Jediný, čeho bych se člověče možná bál, tak je to, že to vypadá až zbytečně moc jako GTA. Že se nezdá, že by tam bylo něco jakoby revolučního v rámci toho příběhu. Že to bude takový ten klasický Bonnie a Clyde. A to vlastně vůbec nevadí, že jo. Protože každý, kdo hraje GTA, tak ho nezajímá revoluční příběh. Lidi prostě chtějí open world, který je funguje a kde můžou ty vole bez problémů zabíjet lidi a tak dále, jako. Tohle prostě nemůže být NG, ne, sakra tohle, ale... Prostě oni tady mají, kámo, každý světlo má svoje určení. Já to má nechápu. Vidíte, čete tady ten barák? V tomto baráku tak jsou nějaký patra osvětlený a nějaký zasnutý. Úplně stejně jako v reálu prostě. Mně prostě přijde úplně nerastický takovýhle brutální detaily. To stejný i s těma lampama, i s těma autama. Tady jsou nějaký ty vole prostě lodě. Vážně? No já to myslím vážně, protože tohleto normálně in engine neděláš. Ty normálně máš prostě jakoby strukturu, která je nějak nasvětlená a tu replikuješ. A zdá se, že oni to dělají dynamicky. Což je teda úplně šílený, co vidím já teď z toho. Jakoby fakt ty krávo, vypadá to úplně šíleně. Dobrý, tak dáme to last? Dáme to last, ty bláho. Let's go. A pak teda otázky, pojďme, jo. Tohle je šílený. Vypadá se fakt jak Vice City, tohle. Lucia, do you know why you're here? Bad luck, I guess. Hmm.
Look who's back. The only way we're gonna get through this is by sticking together, being a team. Trust? Trust. Jako kámo, víte, co mi čete na tom fakt ale sere? Víte, co mi na tom čete fakt sere? Že ten hype totálně zabíjí to, že to vychází za rok a půl prostě třeba. Kdyby to vycházelo třeba příští duben, nikdo nemá absolutně žádný problém, ty vole, prostě, ale tohle to je fakt je to úplně zabitý, tohle. Fakt je to úplně zabitý. Tohle to je úplně stejně jako třeba hype na Silksong prostě. Že my jsme byli nahypený na Silksong před 2 rokama. A teďko už je to takový jako, prostě jako by dobře, no, ty vole, já nevím, no. Je to fakt takový hrozně zvláštní, jo. Dobrý, tak čete, nějaký chytrý komentáře k tomuhle tomu. Názory, pojďte do mě. Vy, co máte 5000 hodin na GTAčku, názory. Nic moc. Dobře? A vy, co říkáte nic moc, tak to byste chtěli dát od toho tím pádem, jo. Čau, Aisy, zůstanu u Vovka? Rozumím. Mě zajímají ty mechaniky realističnosti, které byly v RDR 2. To je fakt dobrý point tohleto. Jo, tohleto je fakt dobrý point. Že oni vlastně můžou vzít Rage Engine, je to Rage Engine, že jo? A dotáhnout to do extrému. To je pravda. Mě zajímá gameplay, rozumím, úplně stejný. No hele, teda na to, jak jsem si říkal, že ten trailer bude stát úplně za píču. Fenomenální. Téma je naprosto perfektní, příběh je úplně skvělej, velice jednoduchý a úplně skvělej. A ta bude zajímavý vidět potom ten progres, jak ona bude, já se vsadím, že to bude úplně jednoduchý, jo. Tady ta Lucia, tak ona, oni ji pustili z vězení a pustili ji z vězení na podmínku, podle mě. Jo, takže teďko je otázku, jak ona se potom jakoby zachová, jestli ty vole začne potom krást jakoby hnedka, nebo tam někoho zabije, nebo něco takového, a potká tohohle toho frajera, že jo, a budou prostě spolu ty vole mít nějaký vztah. Bude záležet na tom, jestli bude konečně schopný Rockstar dát do té hry i normálně sex. Ne takový ten sex, jakože sex 2, ale jakože normální sex prostě. Tak jak to dělají třeba Lariani a Poláci. To, dneska už to je úplně jakoby normální. A přijde mi, že to téma, to zpracování a ta grafika a ten zajímavý filtr, tak naprosto perfektně sedí do toho, jak ta hra má vypadat, kámo. Neuvěřitelně normálně. Já jsem fakt překvapený normálně. Jako, vypadá to opravdu, jak kdyby se skoukal třeba na Fast and Furious. Ale v takovým tím zajímavým jako 80-kovém filtru. Jo, mám otázku, čete. Nepřijde vám, že tam jsou zbytečně staré auta? Že jo, že to působí to fakt divně v tom, že ty tam máš prostě smartfony a sociální sítě a to jsou, co to je kurva vůbec jakoby za auta? Je to Amerika? Jo takhle, takže ono to, jo, chápu. Takže ono to reprezentuje vlastně jakoby, jak to bylo v Americe. Americký hood, jo, rozumím. Dobrý point. Že vlastně ty z toho nechceš dělat cyberpunk, protože by si úplně rozbil tu atmosféru. Jo, to je dobrý point. To je dobrý point. No pak je to ta hrozná otázka, co má být tohleto. Jestli oni chtějí dát dokupy nějaký tady alternativní, co to má být, TikTok nebo Twitter, vole, versus 90, no to je hrozná otázka, no. Možná tam budou i potom jít v centru auta. No a jak to čete vypadá v onlineu? V onlineu stejně už potom máte i nějak, jako v GTA 5. Vy v onlineu stejně máte nějaký prostě úplně debilní moderní auta na schvál, že jo? Který vám prodávají potom v tom Rockstar Clubu. Tam je všechno. Jo. Takže kampaň GTA 5 je jakoby konzistentní, že prostě příběh, atmosféra a setting se dějí, ale online je prostě bordel. Což vlastně je v pořádku, bych asi tak nějak řekl, no. Dej tam tu scénu s tou zahrádkou, vypadá to jako reference na Mafii 1. No, o tom tady dost silně pochybuju. No, to je to tak, já má vypadá to úplně strašně dobře. Jako,
Fakt se omlouvám, že jsem nahypenej, vypadá to strašně dobře, kámo. Jsem fakt překvapený z toho. Jako teda ty píčo normálně. Prostě vypadá to opravdu jak film. Ze všech stran. Ale tentokrát chtějí dodávat věci i do single playeru, anebo je to jenom mulťák. No. Je tam tato vydání, bohužel je, no. Bohužel. Však to je za rok? To není za rok. Já vám to ještě jednou čete vysvětlím. 2025 to bude vycházet na konzole. Takže na PC to bude 2027. To je ten problém do píči. Chápete to? No, a ještě to bude vycházet třeba 25 v září, že jo? No. Takže prostě úplná klasika, no. Prostě to dopadne jak GTA 5, tohle, úplně stejně. No, takže očekávám, že se během příštího roku masivně zvednou prodeje PS5. Podle mě to nebude akorát na konzoli, to se nemůžu dovolit. Sem pre, prosím tě, je to Rockstar, můžu se dovolit úplně cokoliv. I kdyby ta hra stála 100 euro, tak to bude všem úplně uprdele věsmi. A to já se vsadím, že když to za 100 euro prodají na konzole, a pak je to ještě za 100 euro prodají na PC. Úplně v pohodě. Vůbec bych se tomu kámo nedivil. Vůbec se tomu nedivil. Prostě je to fucking Rockstar, no. No, okej. Okay. A teda těším se. Jako teda bude to podle mě masakra.